Mír. Slovo, které v našem slovníku už tak nějak zobecnilo. Ale co pro vás znamená mír? Valtické děti na tuto otázku odpověděli, že mír pro ně znamená přátelství, rodinu, lásku, svět bez válek a násilí. Každý z nás si může odpovědět na tuto otázku sám. I proto je důležité poselství štafetového běhu za mír Peace Run s hořící pochodní přes více jak 140 zemí světa. Jsem ráda, že se to uskutečnilo, že tady byla účast těch dětí a tím se vlastně podněcuje i tady ta výchova a ten cít pro to, abychom žili v takové v té sounáležitosti, v míru, a to není mír, není jenom klid zbraní, ale je to vlastně mír v duši, mír, klid v rodinách a podobně. Takže pokud člověk nemá sám v sobě klid, tak nemůže předávat ten klid taky nikomu druhému. Obrátila se na nás jedna tady z těch účastnic toho běhu, jestli bychom se nějakým způsobem zapojili. Ona už byla teda tak dopředu vlastně organizačně schopná, že si domluvila určitá místa, kde by chtěli tady tu akci zrealizovat, a kastelán zámecký pan doktor Svoboda vyšel vstříc, že poskytl tady ten areál, a vlastně v tom Belvedereu mají teda teď vlastně občerstvení běžci. No a na těch hranicích to bylo domluveno s tou rakouskou stranou, že tam dojde k předání té pochodně těm rakouským přátelům. Takže tak se to zrealizovalo a město se snažilo tím, že tady poskytlo tady i to občerstvení tady těm běžcům, protože ráno startovali nějak kolem 9. z lednice, přece jenom je to běh a už jsou vyčerpaní, takže ať naberou síly do další etapy. Tam jsem dostal do ruky, že to mám natočit. To je správně, tak se to dělá. Co to ten Peace Run je? Takže Peace Run neboli mírový běh je štafetový běh s touto hořící pochodní, který se běhá už od roku 1987, takže víc než 30 let, kdy vlastně ho založil ten běh Štrýčin můj s myšlenkou, že právě mír neznamená jenom to, že se vlastně někde neválčí, ale že mír znamená, že lidi k sobě dokážou najít cestu, že dokážeme být přátelé, když máme různý jazyk, máme různou barvu pleti, tak dokážeme najít to, co máme společné. A to je vlastně to, proč touto pochodní běháme. Takže my vlastně tu pochodní předáváme lidem a každý do ní může vložit jako je přání dobré vůle. A vlastně potom ta přání putují po celém světě. Kolik přátel už jste vlastně tímto našel? No musím říct, že spoustu, protože já jsem měl to štěstí, že už jsem z tohle pochodní běžel přes víc než 100 zemí. Takže vlastně skoro v každé zemi jsem našel nějaký lidi, s kterými jsem pravidelně v kontaktu, a je to úžasná věc. Prostě člověk zjišťuje, že vlastně jednou odkaď jste, že prostě v každé zemi jsou lidi s dobrým srdcem. Tak jako tady, když jsme dneska navštívili lednice, Valtice, tak prostě člověk zjišťuje, že všude žijou lidi s dobrým srdcem a že lidi chtějí žít v míru, chtějí žít prostě v pohodě, v přátelství, a to je vlastně to, proč běžíme. Tenhle ten běh. Nabíjí vás to nějakou energii, protože já jsem si všiml to, že když jsem vás viděl, jak jste stáli, tak jste se usmívali, sršela z vás energie, prostě je to něco nádherného. Nabíjí ten běh jako nějakým způsobem? Řekl jste to přesně, protože vlastně když se člověk snaží dávat něco dobrýho, dobrou vůli, tak ji vlastně dostává zpátky a vlastně ta energie se násobí. Takže my v podstatě říkáme, jsme jenom takový nožičky pro ty přání těch lidí, ale jako člověk vlastně zjišťuje, jak jakoby ta energie těch, ta dobrá vůle se vlastně přidává k tomu běhu, a my jenom koukáme, jak to prostě funguje, takže je to úžasný zážitek. A zážitek to byl pro valtické děti, které nejenom, že si mohli podržet pochodeň a předat svá přání, ale mohli i zhlédnout scénky, které si pro ně účastníci běhu připravili, a dokonce se i zapojit do běhu kolem celého světa. Peace run. Při běhu míru zažijí účastníci mnoho zajímavých situací.
Zajímalo nás, jaký zážitek byl ten nejsilnější. My jsme měli spoustu zážitků a většinou je to tak, že nás to opravdu překvapí. Měli jsme zážitky, kdy opravdu třeba celá vesnice, celý města se jako přidávali a souhlasili s tou myšlenkou. Ale pro mě asi jako nejdojemnější moment byl, když jsme běželi před pár lety, bylo to hnedka po válce v Jugoslávii, bývalé Jugoslávii. My jsme přiběhli do města Mostar a to město bylo úplně rozbombardované, úplně zničené. My jsme byli úplně z toho jako vytržení. A my jsme tam potkali, tam čekali děti, kteří s námi běželi celou tu cestu a doběhli na to hlavní náměstí a tam se setkali vlastně ty dvě válčící strany, ty starostové z těch obou měst a předali si tu pochodeň a to byl prostě nejsilnější okamžik, co jsem kdy zažil na tom Písranu.